tím, jak jsem teď řvala na lidi, tak bych se taky nedivila. Tak jsem to úplně nemyslel, ale dobře. No. Každopádně hello chat, jak se daří? Můžu někde vidět, jestli mám ban, nebo ne? Ona ti to řekne. Každý kolo ti to řekne. Dobře, tak to zapneme a uvidím. Chat, slyšíte správně, jsme tady s naší legendární Adélkou. Ještě s legendárnějším mnou. A co? Pro ty, co jsou zklamaný, že tady nemůžete dneska být neomezeně času, je to dneska placený, tak hej. Taky potřebuji mít peníze na jídlo. Takže kiss. A dneska si budeme velice relaxovat, jakož nemám náladu na žádný reálný normální bullshit, mrdat společnosti mnou. Takže Valorant time a pak budeme dělat nějaký sračky určitě. Kdy jsi říkala, že se připojí Bára? Nějaký specifický čas? Nevím, tak za 2 hodiny, možná díl. Tak to velice chillujeme, to tady už budu pod obraz, takže jdeme na věc. Tady máte mě. Hele, já jsem zrovna nedávno viděla na TikToku Drinking Valorant Challenge. Zrovna jsem to tam viděla, kámo. Zrovna jsem to tam měla. Nedávno, té chvíli, to je týden možná, ani ne. Vždyť to musí tady někde v uložených. A vypadalo to jako... Tady. Piješ za... že dáváš... ten druhej pije... Vždycky, že koho zabiješ, tak ten druhý pije. Napiješ se vždycky, když umřeš. Napiješ se 3x, pokud zabiješ teammatea. Pokud si dáš ace, tak dáváš 2 drinky, takže dvakrát se ten druhý napije. Dáváš si 2 drinky, pokud dá oponent ace. Dáš si 1, pokud prohrajete. Pokud budeš bottom fragovat a dáš 1 drink, když budeš top fragovat. Ať už jsem to jenom já, nebo jako, když tak mi řekni na rovinu, jo, každopádně, proč mě to zní hrozně miserable tady tak, prostě hrát Drinking Valorant. Určitě. Víš co, porovnáním, když třeba jedeš Drunk Twister, tak ta Twister je zábava, Valorant je, Valorant. Je taky zábava. Ale svoje vlastní, sadistická, taková neúplně optimální. Match found. Skurvený Leon, sračka, potřebuji normální alkohol. Takže, což jedeme? Unrated, dobře, tak já si vezmu tohle. Začal s mokama, jo. Jinak chat pro všechny ještě, koho to zajímá, tak záznam bude 100% na shlednutí na YouTube zdarma, protože hej, to už bych byl zmrt, kdybych vám zamknul záznam o tohle. Ale jo, výjimečně využití pro suby. Pokud chcete, aby jsme měli víc takovejhle unhinged streamů, subujte. Protože to budou možná jediný streamy, co budu v poslední době dělat. Jinak to nepůjde. Deprese. Aďo, jak se cítíš na ten portál, BTV? Mohli bys mě dát. Ty vole, to nevím jestli, ale budu úplně použitelný. Třeba zítra. Zítra bych měl mít čas. Jo, zítra mám čas po škole. Kámo, co je jejich vedlejší tým, VTF? Celý tým vyfuje, hovno. No kámo, reálně. Bind není tak špatná mapa. Jsou tam i horší mapy. Ano, Change my mind. Breeze. TF. The fuck? Ty čtyři vybrali agenta, ale nelokli ho tím pádem. Když vybereš agenta a nelokneš ho, tak ono ti to lokne automaticky. Abys mohl vyfnout, tak nemůžeš mít to loknutýho agenta. OK. Aďo. Mhm. Hračka, výborně. Tak jo, takže
Pijem za každou smrt. Potom... Vejď, a... co? My hrajeme co? Ha? Ne, tak jak to chceš? Já to nemám napsaný. Tak já nevím, tak určitě pravidla, já se přizpůsobím. Smrt je drink. Prohra totální hry jsou dva. Co tam dobře. Bylo? Ace. Jo, potom Ace budou dva drinky. Pro toho druhýho. A Ace protějšího týmu dva drinky oba. A pokud zabiješ teammatea, tak tři drinky se napiješ třikrát. That's it. Za smrti bych... Jo, a dávám, že třeba pokud budeme mít pět smrtí, tak se napijem, nevím, dvakrát třeba. Já nevím, jestli mám dostat alkoholu na tohle. Pak to vyřešíme, jak říkám, já jdu improvizace. Já jsem jenom zoufalý. Jeden v okně. Dobrý. Hlava. Ještě někdo. You got this, Adio. Já nevím, kolik je ještě v tomto. Spike down, B. Máme AFK chatu? A my máme taky AFK? Ok, já se běžím podívat. Hodíme remake. To zajímá. Ne. Yes, hodíme remake for the fun. Taky, ne, oni mají taky to dva AFK, to dělat nebudeme. No, ale to je trapný. One enemy remaining. Jesus. No to jedna není. Máme tak jedno AFK, zvládáme. Hej, tak když to říkáš, jako já ti budu věřit. Koukej na Hydru, Hydra jede. Tak oči, uvidíme, jestli se od nich někdo odpojil, pokud ne, tak dáváme remake, dobrý remake. Oh shit, já už musím lootovat, yes. Please, yes. Please, yes. Yes, please. Oh my god, that's our chat. She's AFK. She's AFK. Yes. Oh my god, kill me. Jak jako 5 votes needed, he? No, to je... Dobrý. Ha? Ha, dobrý. GG's. Takhle se to dělá chat. Takhle se hraje, takže... Mně se líbilo... Teď máme čas si napsat ty pravidla, actually. Valorant byl jako... Potřebujete to. Potřebujete... Potřebujete 5 hlasů, ale jste jen 4, jo, aha, tak moment. To souvnem. Da. Takže. Jedna. Smrt. Za každou smrt bych dala, no. Dva je teda ten. Prohra total. Jo. Dva potom taky bude Ace, když jeden z nás dá, tak ten druhej. A když dá protější Ace, tak... My dva si dáme. Takže dva Ace protivníkovi. Jo. Tak, co tam máme dál? Jo, tři, když zabiješ toho. Teammatea. To nevím, jak se povede, ale ok. Abilitkou. Říkám, nevím, jak se povede. Máš molíčko, jako Keo. To víš, jakou musel bych mít smůlu. A potom je tam... Když jsi top frag týmový, tak ten druhý se napije jednou. A pokud jsi potom frag, tak se... týmový nebo celkový, je to jedno. Top i top fragu, jo, bottom fragu, tak bottom fragu si jedno napiješ a u top fragu, tak se napije ten druhý. Dobře, takže jednička pro top frag, že pije tvůj oponent a bottom frag piješ ty jednou. Okay. Jo. Mám to napsaný.
Amazing. A máme tam 3 za 1, 2 za 2 a 1 za 3. Let's go. Tak se to dělá. Místo Team Ace nechtěl si dát Team Kill? Tři tam byli za zabití toho spoluhráče. Oh no, já jsem přepsal. Pora, pora. Děkuju za upozornění. Yes. Potřebu. Nice. Nice, já jdu Reinu, mě jdu za Omena. And you know what? Mám težky. Jo, tak já nemáme jiný šitra, to ser, to je dobrý. Nepotřebujem. Ne. A nebo jo? Ne, nebudu zlej, budeme dobrý. Dej mi Reinu. Dej mi Reinu. Yes. As many souls as it takes, Lucia. Need a drop. Tak, koupíme a dělce hráďu. Děkuji. Dej mi svůj skin, povinně, tak. Máš ho tam, dropaj. Jo. Já jako správný dolaz na chvíli počkám, jestli sem třeba nehodí granát nebo flash nebo něco a potom tam enternu. Jako což správný initiator, tam hodím initiate z věcičku a naběhnem tu. Tak jo, dobře, tak jo. Tak seru třeba granát, já pokud tam hodí granát a já umřu, tak to právě podobně, nevím. Svedu na rychlý push. Kdo to zničil? Kdo to zničil, jaký krypa? Ne, má 52, jsem levej. Je tam nahoře, jedna je tam nahoře, tak tam bych fakt nechodila. Tak se mi to nezdá. Je tam nahoře, je tam vlevo nahoře. Je tam vlevo nahoře, o mene. Záda. Běž plentnout. To riskovala od to všechno. Tak jo, napiju se, zatím. To je v prdeli. Když já to nechci. Dobrý, já jsem to nevzala. Kámo, to sáže strašně to. To sáže strašně pošefila, já jsem to. Já jsem stále, kámo, rozlížila jsem se za všechny strany, to bylo fér, že bro. Let's get this done. Já mám žebra pink, what the fuck, proč jsem se teleportoval. Jo, ruklon. Kámo, já jsem třeba o tak 1000 let slow. A hodějme! Ani hit. Jsem slow. Bacha na toho týpka nalevo. Ne, to bylo dobrý. Já jsem zabila 3. Pardon. To bylo dobrý. Jak se máme, Dave? Jdeme drunk Valorant, s tím, že já nemám drunks, takže improvizuju. Leda, že bys nějakým zazekem přistál nějaký peníze na účtě, mi pochybu. Je. Ale můžu si objednat alkohol na dovoz? Kámo, ale to mohl být strašně pěkný ace. To teda. Bych neumřela. Já piju zabila znova? Jo, já taky, jsme umřeli. Oh no. Zkusím zahrát kolo a napiju se po kole. Nestíhám pít. Můj ping je v high, pardon. Tvůj ping pingoval. Plantím. Někdo tady, pozor. Sewers, showers,
Tak já jsem levá píča. Z čeho máš kocovinu, Dave? Ty jsi zase pracoval. Dobrý, GG. Mě jsem chtěla nabít ta zbraň, to jsem si myslela, že bude rychleji. No. Já budu mít kocovinu zítra. Tak celý tým, kámo, teamwork, jak blbec. Oni myslíš, že jsou primate, když všichni nepikli? A je to byla ta minulá hranulka. Oh no. Byl jsem v irském pubu, tak to ti závidím. Potřebuji jako pořádnou zbraň. Takže nekoupím teď. Počkám, až někoho zabijete a potom mu se beru zbraň. Jedno oko vemu. Zní jak pán. Já musím pít, já nestíhám. Pozor, oka. Granát. To bylo instrumentálně out of sync. To bylo krásný. Konečně mám čas se napít, ok. Včera stačilo jim. Zabral jsem někomu vandal. Budeš ho přezmeť. Budu doufat, že tam neumřou. Ti věřím. Pojď, Ali. You got this. Thank you. GG. Who? Yay. To má. To musí mít. To má. Kamo, viděl jsi, jak na mě vyplýtval klona a dva blindy? Ano. Já taky. Tak jo, oficiálně máme problém. Já jsem se napil za ty tři hry a došel Melko. Je, pardon. Takže já budu muset teďko improvizovat, to bude zajímavý. Moje hlava není nepy, tak to absolutně chypu, ano. Pokud jsi tam nechal trojku, tak to absolutně chypu. Pozor, Darta. Nepušuj to, počkej, pozor. Je tam týpek vzadu. Sorry. Jau! GG. Zbyl Marshall. Spike down, B. Máš ultu. Naběhni tam, mutně to. Pěkně. Pěkně. Tak ty ho bojebali. Zapomněla střílet trochu, ale dobrý. Kup flašku, koupil bych, nemám za co. Jeden full tryhard to dáme. Sice mám fucking 0,5, ale to nevadí. Jesus.
Vůbec nevím odkud. Zjištěno. One enemy remaining. To bylo fun. I will take back what is mine. Tak jako nebudu si stěžovat, you know. Jsem to turnul jak blbec teďko. Taky horem. Joru. Máme Joru na vzádech. Čo? Já jsem jí naběhla přímo do ksichtu. Spray and pray vždycky funguje. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Kámo, já jsem to. On se spawnul ten Joru. A on se spawnul hned vedle mě a on mě jednou trefil outlaw do nohy, protože jsem začala skákat a já jsem měla 15 zápek. A já jsem mu dala tím ARSem hlavu a vyhýlala jsem se z ní a potom jsem šla dál a jsem tý Sage se naběhla přímo do ksichtu, jako přímo do ksichtu. A já jsem jí dala hlavu, ona mi dala hlavu, že ona měla fantoma a já jsem měla ARS, že jo. To byl zásadní problém. Já si píšu smrti, abych věděl, kolik já budu muset pít tohle insane. Já piju vždycky to, potom. Já nemám co pít, já potřebuji do baru. Ale ne. Jsem nečekal, že to tady vyhleknu na jeden zátah. Ten zbyteček. Budeme dělat, že to bude dobrý smoke. Byl blinded, dej mi ten assist. More, ale tak to není možný, ta krabice. Oni tam jsou dva, já jsem myslela, že bereš toho pravýho a já jsem dala stovku tý žetě a nejenom ti seba ten sova mě taky. Rip. Jo no Dave, ty máš vlastně lag, ty tím, že jsi VIPčko, tak nemusíš platit za to, abys koukal na stream. To je nefér. Protože jsi na tomhle kusu stolu, pořád vybíráme peníze na stůlčet. Doporučuji přihodit nějakou korunu, jestli mě chcete podpořit. Já jsem tak ready, až jsem nikdy nebyl ready. Jsem více ready než normálně. To jsem chtěl říct, ano. Through the calm I see. Through the storm I fight. A já jsem dal prefire a dal jsem mu 40, tak to ne. Ohně! You got this! Ho, já žiju! Pozor, běž. Tam bych nechodila, pekla bych to. Ne, ona se healila sama.
Našel jsem je, jsou tam oba vpravo. Já vím, no. Chci zvednout, dokud můžete někdo. Jde vpravo, pinkni, prosím tě. Nemůžu, mám černou mapu. Jde. Máš to pinkni. Hejbou se, nevím, kde jsou víc. Viděla jsem ho. Woo! You should stop crying. That was worrisome, Reyna. Děkuju. Děkuju. I have your back. Port. Kdo rozstřelil toho klona? What the fuck? Ne. Já dostal záda. Je tam v rohu. Dobrý, já jsem tam házal ten orb, dobrý. Vás tři zabil jeden Joru, fascinující. Já jsem byl nepoužitelný a nereagoval jsem na to, že mě střílí dozad. Já se omlouvám za svoji discretion. Tak proč to hrajeme tak rychle? Měli bysme to zpomalit. Mohli bysme jako no. Já půjdu tu nejvíc pomalou hru ever. Že vzhledem k tomu, že jsem jediná z našeho týmu, kdo nemá záporný KD, tak je to trochu smutný. Paní. Takže no ne, spíš že to, že... Borky, jako máme tady to, že jo, MVPčko a takhle, ale... Borky má to. Je tam, pozor. GG. Pěkně. Who's next? Tak to pozor. Joru tady někde, pozor, Joru, běžel. Je tady. Ne, mámo, má 120, má 120, je záda. Vyslal jsem granát. Oh no! 7. Ne, já jsem to poslal. Típíčo. Ostíhá bohužel. 70 setin. Ona i tam neměla zkusit zabít, ona tam měla hrát čas. Tvá, já nemám na toho. No to potřebujeme všichni, kamaráde. You know what? Take it. Já budu šetřit s pistolkou. Jsi mu koupil? Ano, já jsem nepoužitelný se zbraní, mám málo peněz. Koupím mu... Luke, ale on je nejhorší z našeho týmu. To bude dobrý, on to otočí. Jsi mohl koupit mě spíš? Au. No.
To byl Vase Ultiny, nemůžu si stěžovat, ale děkuju. Mám ho. Nebo to je poslední kolo tohle, Luke. Ok, pohoda. Já myslím, že jenom tak třetí. Tady je týpek taky. Bacha. Jak se pinguje, tady. Prosím, to sek... Já mám 1000 ping, aha. Ne. Last player standing. GG. Haló. Nehraju, kámo. Kámo, what the fuck? Kámo, haló. Já si koupím tohle kolo. Kup si, já toho kolo nejspíš nebudu hrát, s nějakým mám ping, víš? Čet, jak se vám líbí můj nový skin? Look at it. Hold it. Dej mi vteřinu. Pracně jsme ho vygrandili sadálkou. Yes. Slyšíme se? Skoro ne. Ne? Jako já tě slyším perfektně, ale volem nevnímám. Čo? Bčko. Ranuju. Ne, ona tam byla schovaná za krabicí, mi splývala, kurva jedna. Aha, ghost. Tak, já mám jasno. Ne, dobrý. Nebudu chodit to. Já jsem ready. Ne, ty tady mě budou vědět. Vědět nebudu. Zláčko. Ne všichni, tady bylo. Sova 90. Spike down A. Tam vlevo někde byl. Nice. If you must fall, then fall near me. Ještě tohle je strašně divný mít toho ghosta bez skinu, kámo. Jesus, nebreč. Jak jsem teď, ne, že to takový kámo zvláštní, a on vypadá tak jako... A takový strašně velký ten ghost přes tu obrazovku, ty zjišťuje, jakoby. Abych něco řekl. To bude dobrý. Rašu Bčko. Dobryč. Papa. Pozor, je tam omen. Minimálně. Bylo tam jich víc pravděpodobně, pozor. Outlaw, pozor. Jo. Yep. Last player standing. Ne, dobrý, dobrý, 120 a 120, GG, já jsem se prostě mohla rozhodnout, tak se nastřela oba, dobrý.
Proč ne? Ne. A proč je tam všichni tak rešty z ničeho nic? To jsme mohli mít úplně v čilu. Netuším. Stačí nám držet ten site? Netuším. Nějaké. Co tady? Co tam? Co tam? Pěkný. Ne, já jsem si switchnul zrovna weapon. To je čurák. Reálně. 30 seconds left. Ten seconds left. Spike planted. Co to sleduju právě? Pain. Pain and suffering. V daily dávce. Gamo, on má dobrý aim, ale on je úplně brain dead, tenhle týpek. This is what I trained for. Ano. Trénink jak blbec. Určitě. We are Valorant. We are fighters. Mrš piču. Těžce. Moc zbraně. Let's go. Deset jedenáctky jedí. Dám fotí urvo. Ta borka z toho outlo právě vystřelila třikrát. Ne? Já jsem věděla, že outlo má tyhle bugy, ale to. Ale... Who's next? Bacha, you're out. One enemy remaining. To jsem nechtěl. Jesus. Nice. Ty jsi vypadal, že umřeš všichni chvíli. Ještě jsem dostal healy. Let's go. Nice. Jím si odpojila ta sička. Jejich healer nehrála tak špatně, no. Já jsem dobrý soubáčko.
No, s tím bych souhlasila. GG. Joru vzadu, Zoru vzadu na site 85. Spike planted. Nowhere to run. Last player standing. Teď ber ho. Pěkný, druhý tam je. A třetí tam vzadu. Tam vlevo vzadu. Jo. Pěkný. Zachovat klid, to je hlavní chat. To bylo zajímavý hodně. Já nevím, proč je nezabil, když to. On potom je prostě vystřelil šipku. On nevím, nečekal, že budu v klidu. On nečekal, že budu mít zenovej klid. Ono mě to bylo... To nebyl moc zenovej klid, Luke. Já jsem byl tak v klidu, ty ani nevíš, jak jsem v klidu teď. Já jsem na něj sice interně koukal a panikařil, vole, ale externě jsem byl v klidu. Who's next? To mě neříkej. Get out of my way. Enemy spotted. Enemy spotted B. Jsou tam vlevo za tou krabicí, bacha na to. Vlevo, dobře, dobře. A tam? To je vpravo. No já jsem šel za zadu. Jsem ve velmi nepříjemné pozici. Spike down B. Pěkný. I'm not. Je trochu smutný, že vyhráváme, kámo, koukni na naše killy a koukni na jejich killy, kámo. Blbý. Koukám, blbý. Blbý. Rozbili nám stěnu. Běžím. Já mu nedám tu hlavu. Já mu prostě nedám tu hlavu. Dobrý, ty taky ne. To je dobrý. To je dobrý. Jo, tam mě pikla. Možná měla být ráda, ale mě to stresuje. Ježiš, omen. Co je to? Avk. Počkej, nestartujeme tady my. Match point. You can report to Afokas. Na A. Anakin, I'm your father. Na A. What does that mean? Na A. No. Let me keep her safe and then pull her. Zdravec, Pierre! Jak se máme, brother?
My chceš říct, že jsou na Ačku. No, pravděpodobně jo, no. No, jsou, no. Je tam s opem, ne vpravo. Ber ho, pěkný. Ano. Luke, co kdyby jsme si točili agenty a zbraně? Tak já už jsem vytočený až. Třebu, já jsem MVPčko, ha? Co, zbraně a agenty? Že bych to po měsíci pustil, nebo hrajete prankedy? Nehrajeme agenty, ale nevím, jestli mám místo pro někoho. Já co to vás zvládnu kýpovat sáďou. Každopádně, já potřebuji spočítat, kolik mi chybí. 4, ok, 14, dobře. Já jdu raidnout Liquor Bar a jestli budeme něco mít dobrýho, tak vám dám vědět. Jestli ne, tak budeme muset měj plány, což nemám rád. Hned jsem back. 14krát se musím napít, každou. Fuck me. Jsem zpátky, došel mi alkohol. Tak jo. Report. Tak já najdu koho štěstí. Pojď. Ať to nemusíš žádat, já najdu to na mobilu. Oh no. Yes. Tak jo, takže... Mě se nechtějí psát, ale to všichni to agenti, no tak jo, no. Můžu dát těm agentům jenom čísla, najdeme se to podle toho čísla? Yes, prosím, neprotahuj. Kolik jich tam je? 22? Nebo 3? 23. Ne, počkej, ten nový ještě nevyšel.
Ne, s tím novým jich bude sudej počet. Paní, ty jsi mě skemnula s tou svojí knowledge 23 toho tajního agenta. 23 je. Ty jsi mě skemnula. Jak to? Protože tajný agent. Není tajný agent. Ten, o kterém nikdo neví, říkala jsi mi to. A o tom ví všichni, to je z loru. Ale lore agent. To je normálně available ten lore, toto. Ale tak ne jo. Ten agent. A on se nepočítá do té číselné řady. Tak. Dobrý. Luke, máš 17. Ok, co je moje 17? Nevím. Pokud máš všechny, tak by to mělo být u nás to stejný. Dobře. Je to rejska? Netuším, jak se kouknu, nevím. No normálně, že jo, agents a tam máš číslo 17. Je takhle číslo, ok, je to race, ano. A já mám 14, což je neon, úžasný. Úžasný, tak jo. Tak jo. Mám losovat i zbraně? Chceme losovat i zbraně? Já si myslím, že agent stačí. Tak jo. Takže já jdu výbušněné, ok. Dobře. Oba dva máme dualisty, to bude super. Match found. Já tak umřu. Tohle byl... Tohle bude... Ale máš... Jo, Luke, ty můžeš zapít to na... Ty můžeš zapít teammate tam, jak se ptal, jestli je to možný. Ty máš granáty. Ty máš tu svoji ultinu, to můžeš zabít teammate. A když boombot, ten tvůj robotek vybuchne blízko na enemíčka, tam bude tvůj ally, tak ho to taky může zabít, když bude low. Dobrý, když tak na konci kola spáchám suicide, to bude dobrý. Takže... Jeebus. Já strašně neumím hrát Neon. Ok, kupuju ti. Tak jo. Já nevím, co chci, ale jo, dej mi. Ale já nevím s tím blindem, dej mi radši tu stěnu. Ale víš co, já nebudu nic kupovat. Já nevím s těma abilitkama overall. Takže jsem okolo nich také proběhnu. No. Máte tam? Jo. Tam mám asi afokusovu. To vypadá. Spike planted. Oh.
One enemy remaining. Last player. Ne, já jsem jí nemohl zabát trefit. Ne. Ne, já jsem zabát dva, na jednom mám stovku. Asist. Na ní ne zrovna. To doporučuji. Nice. Já koupím. Ale já koupím. A ne, nekoupím. Teda jsem si nakoval. Potřebuji tady pomoc. Ne! Já bych ti rád pomohl. Jdem se kurva! Jedna down. Oh. Ne, já na ní mám stovku! Nice try. Spike planted. One enemy remaining. Jo, já jsem tam jinak hodla s tou pistolkou, kámo, reálně s pistolkou, to prostě nepochopíš, what the fuck. Nechci to zkusit, ale já nevím, jestli se mi to povede. Pokud ne, tak se strašně omlouvám. V pořádku, já taky zkouším. Já mám džetě. Já jsem vzala džetě. Spike down A. Last player standing. Nahoře! Já mám džetě. No tak co teď mám dělat jakoby? No, já mám džetě. Proč jsem brát džetě, kámo? Proč jsem brát džetě? Hate waiting. Let's do this. Já jsem čekal, že tam neumřete, tak jsem chtěla zkusit, že bych já rašla zezadu, víš co, s Jedžem, chápeš? Aha. Moc se to nepovedlo, spoil alert. Joke's over. You're dead. Ačku. Spike down A. Jesus. There they are. Yet. Enemy spotted A. Shot that. GG. Má hlavu, sorry, já jsem nemohla. Ne, já jsem nekoukal na tebe. Uf. Shadows traveling. Mirror back, chat.
Grace, the plan is... Never mind, just keep blowing them up. I need a drop. To taky by se mi hodil ten mandál. Pohoda. Jsem back. A jak to dopadlo? Špatně? Vyhráli jsme. Ok. Kolo. Já si nic nebudu kupovat. Já jdu Ačko, to je Bčko. Pojď. Já jsem nikoho nezabila. Tak to mi zle. Já jsem jej nikoho nenašla, aha. Blbý. To teda. Mám spike. Spike down, B. One enemy remaining. Bych já to vandala, co tam byl. To bylo nice. Děkuju. Gear up, stay safe, we're going back in. Kámo, ten ty se tam hádej v tom allchatu, já to čtu, kámo, what the fuck, kámo, co to je? O tomhle už nerozumím, kámo, nevím, co tam píše. Borec se jmenuje Tense in Bronze, kámo, borec se sobě myslí až moc. Dobrý okol, že já když tam přijdu, tak tam jsou. Cover going out. Last player standing. Na levo. Ještě je tam jedna. Tak bylo. O ne. Spike planted. You will not kill my ally. GG, kámo. Scam. Celkem jo, aspoň si vysl ulti, no jakoby. If you're not being shot at, you're doing something wrong. On tam can be long. One enemy remaining.
30 seconds left. Ten seconds left. Clutch. I faced worse. Neon, holy shit! You guys. What the fuck? Nevím, ale mi to jedno. Jakoby klačila jsem to. Jakoby don't care, don't know. To teda. Tři jsem zabila a jednou zabil někdo z vás a jedna nevím, co dělala. A navíc, kdyby mi řekli špatný sajt, já jsem Neon, já bych tam doběhla během chvilinky, kámo. Joke's over. You're dead. Ne, on měl abilitu. Spike down A. Spike A. Enemy one enemy remaining. Nevím, kde je. Tam nebylo. Bylo? Já byla tam. No vidíš. S ním nejdu. Toho seru. Dobře jsi udělala. To je Phantom, to nechce. Má hezky skill, ale to Phantom, to nene. To nene. Tak jako pardon, ale pokud mě blindne, kámo, tak to dělat nebudu. Nene. Že já si myslím, že jsem progresivně víc a víc špatnej. To jsem neudělal. To není možný! No dobrý. Aspoň jsem jednou za sebou. Come on, get me in the line of fire. I need this. No. Já šetřím. Já taky. Chceš koupit, Luke? Já ti koupím. Je mu rád, tobě jo. Já mám dost peněz. OK. Can I get a drop? Yeah, it's over. Thanks. The hunt begins. Typka s Odinem. Cover going out. Enemy spotted. Silence. Ještě blízko. Dynamic Clothes. Ona je tam v rohu zakempená. Jsem zažbálem.
Who are we to disobey? Pěkně, pěkně, běžím ti tam. Pozdě. Jo, Batava, ten Omen se disconnectl. Vidím, neboj. Rakovino. Sorry. Stovka. Tak mu dávám rovnou report, když už nic. Sabotaging team, leaving game AFK, sabotaging team, kámo. Mm-hmm. Jo, a disrespect for behavior. Já to nemůžu. Tyhle dva. To bylo stačí leaving game a sabotaging. Jsem myslel, že to musím psát. Já tam půjdu s tebou, pojď. A ještě tak tam máš ultinu. Já tě píknu, když tam budou, tak si připraveš ultinu a prostě to tam jebneš. Mhm. A já mám když tak taky ultinu. Dej to tam, dej to tam. A hoď to tam, pojď. A uhni, uhni, uhni. Já jsem tak lucky člověk. Last player standing. Spike planted. Switching sides. Hi. Fight's not over, you know. Yo. Need a drop. Salamat, thanks. To explode. Luke. Ajajajaj. Ano. Pozor, port, port, port. Dva, dva. Standing ahead. Deadlock, deadlock. Tady. Pěkný. Ne. Potřebuji pomoc. Dobrý, GG. Mám tři hápka. No. Oh. Viděl jsi tu hlavu, ty četě, ale. Mhm, solidní.
Nebo hodně solidní. Jděte mi spy. Tak pojďte, jdeme na site, pojďte. V chillu, zvládáme. Go, go, go! Jdeme přes Shavrus, to bude jistější, pomalu jistě. Scanning ahead. Bantu. Neustřel jsem, 92 má. Z boku mě dostane, on mě nepokryje. On mě nepokryl tam z boku. Kdyby za botu sážu, tak to, tak já jsem měla tu Reynu, že jo? We are strong because we are together. Don't forget that. Jo. Musíme vyvražit prostě, jednoduchý. Jdeme na to. Pojď Luka, pojď se mnou. Po tomhle můžeme dát portál, jestli chceš. Po tomhle nevím. Jak to? Začínám na sobě pocitovat levely ožralosti, co nejsou vůbec zdraví. Pozor tam. Pozor, pozor, mám tě, ty vole, to bylo nebezpečné, kráva Luka. Pozor, pozor, Phoenix, pozor, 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 pozor. Phoenix tam byl taky, pozor. Kurva! 30 jsem no, záda. Just swapping in the fusion cells. Okay, my arms are good. We can go. Já se omlouvám, mě to trvalo. Pohoda. Spíš jsi mě na to stěnout úplně vysrat, mě jsme rotatenout. Tak je možnost. Pardon. Záda. Sorry, dám mi hlavu. My advice? Don't get shot. Když nějak pod mě nějak neumře, tak to jsme ještě mohli vyhrát. Nebo jako, no. Yes, please. Ale to by nikdo nesměl umřít. Ne. Get out of my way.
pozor, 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 pozor. One enemy remaining. Dead and Ray. Plan two. Je tam někde, pozor na sajtu, pozor na sajtu, pozor, pozor, pozor. Je to v trubce. Máš granát? Ne! Ach jo. Proč nehrál čas? Do trubky si mohl v pohodě hodit granát. Já jsem chtěl hodit tady tu pičovinu, abych ji mohl displacenout. Já jsem to již plantovala, ona mě u toho zabila, to jsi mi taky mohl pokrýt. A když už tak, tak to... Já budu upřímný, já nevím, jestli bych byl schopný tě pokryt, ani bych chtěl. Oh, fuck. Tak potom tomhle končíme? Yes. Jenom mě to moc nebaví, teď. Feeluju tě. Yes. A dáme něco jiného, nebo prostě končíme? Zjistíme. Potřebuji pomoct, tady mě nedlo. Dostal jsem od Phoenixa portál. GG. Tak to bylo něco. Hmm. A dobrý mapečko, pěkně tak. No. Každopádně já si myslím, že teď to skončíme chat, protože moje improvizace jako vždy končila absolutně disaster. Když tak ještě dneska zapnu, pokud ne, tak sorry. Mějte se krásně. Zatím.